Se světem momentálně dokážou pohnout jenom tři věci. Fotky Ryana Reynoldse ve sprše, oficiální trailer na GTA 6 a pak taky peníze. A ačkoliv bych se s váma strašně moc chtěl bavit o těch prvních dvou tématech, dneska se budeme bavit o penězích. Hele, je to chvilka, co jsem tady věšil prádlo a říkal jsem si, co vlastně lidi zajímá. Co můžu dát lidem, co úplně dychtěj, co úplně, po čem úplně prahnou. Pochopitelně musím i do tohohle videa hodit disclaimer, nejedná se o žádný chlubení, ono se totiž upřímně ani, jak sami za chvilku uvidíte, není čím chlubit. Celý tohle video je spíš o tom, že bych vám rád ukázal nějaký background toho, jak to vlastně celý funguje, protože si myslím, že vám mám co říct. Tudíž vy, když se teďka nacházíte na svém krásném YouTube kanále, předpokládám, že váš YouTube kanál není tak krásný jako tak můj, protože nenatáčíte Oro nebo IVPčko, což jsou série, které vám 100% doporučuju. Doufám si říct, že většina z vás tam tohle tlačítko teďka nemá, ale já se tady vydám do studio YouTube. První věc, která každýho YouTubera úplně šlehne do ksichtu a která rozhodne o tom, jestli se následující týden bude mít dobře a bude spokojený, bude na lidi usměvavý, anebo jestli naopak se zavře doma, bude brečet do polštáře, týden s nikým nepromluví a bude mít sakra zkaženou náladu, jsou barvičky. A ty barvičky, o kterých mluvím, já mám zelených, tudíž je to dobrý, protože když člověk rok nenatáčí, tak není úplně obtížný dostat barvičky do zelených, že jo? To je tady ten souhrn, kde máte měsíční zhlédnutí, měsíční odběratele, dobu sledování a odhadovaný příjem 6366 korun vydělaných za posledních 28 dní, což vy si říkáte, to je na hovno, jako s tím se musí žít fakt na, jo, je to na hovno, ale poměr toho příjmu na ty views, co tady teďka mám, jsem v životě neměl vyšší. Já si obecně myslím, že RPMko šlo teďka hodně nahoru. RPMko je taková ta částka, kterou YouTuber dostane mimochodem za každých 1000 zhlédnutí. Jak můžete vidět, tak taky za posledních 28 dní mám 950 odběratelů do plusu, což je krásný. Vy, když mi přihlásíte odběr, tak mi tady vyskočíte v nedávné aktivitě u všech odběratelů. Máte tady takový dva hlavní způsoby řazení, můžete si ty své odběratele řadit od nejvíc odebíraných nebo od nejméně odebíraných, tudíž když to dám tady od těch nejvíc odebíraných, tak tady můžu rovnou poděkovat Huňáčovi za to, že mi přihlásil odběr. A když to teďka hodím od těch nejméně odebíraných, tak můžu poděkovat tady Tomášovi, Jakubovi, Skopexovi, Filipovi, Hejdovi. Chlapi, díky moc vám všem, pokud vás baví nová tvorba, občas vám vyskočí nějaký video ode mě a přemýšleli jste, že mi přihlásíte odběr, teď je ten nejlepší čas. Já se samozřejmě na všechny ty vaše jména podívám. Nepodívám. Další věc, kterou samozřejmě YouTuber extrémně moc hrotí, je, jak se podaří daný video. Já jsem třeba teďka poslední video, který vyšlo, bylo IVPčko 4 na Gamera, jak můžete vidět, to video je venku 2 dny a 5 hodin, podívalo se na ně 8000 lidí, což upřímně není to moc, myslím, že se to video mohlo vyslít. Když to srovnáme tadyhle s tou desítkou, což je 10 posledně nahraných videí, u kterých se srovnává, jak se tím videím dařilo, tak můžete vidět, že na prvním místě mám MrBeast má obrovský problém. To je druhý díl Oro, který za 2 dny a 5 hodin nazbíral 46 000 zhlédnutí, což je neskutečný. Na druhé pozici je samozřejmě video o cvičení, jak se stát gigačedem, pokud jste neviděli, podívejte se. A pak už tady spousta dalších videí, které jsou na tom hodně podobně. Tudíž tady už se nic extra potom nedozvíme, ale samozřejmě, když YouTuber vydá video, jeho cílem je furt se překonávat, furt se zlepšovat. Tudíž, kdybych vydal to IVPčko s gamerem a vyskočilo by mi, že podle počtu zobrazení je to na první pozici z 10, tak mám normálně nejlepší den. Přesně si pamatuju, jak strašně skvělou náladu jsem měl v ten den, kdy jsem vydal to MrBeast video. Celý ten den od rána do večera jsem se prostě usmíval jako kokot. Fakt, z pohledu YouTubera vám opravdu musím říct, že je to až nebezpečně silný nástroj a ovlivnitel vaší nálady. Další takovou krásnou záložkou je záložka obsah, tam můžete vidět veškerý videa, který na svůj kanál nahrajete, můžete vidět vpravo jejich like-dislike ratio, jak se jim daří, počet komentářů, počet zhlédnutí, datum nahrání, to jestli jsou zpeněžený nebo nespeněžený a taky nějaká ta viditelnost. Takže tohle jsou třeba v mém podání videa. Když se tady podívám na nějaký streamy, tak tady jich bude asi spousta neveřejných. Když se podívám na příspěvky, tak tady budou teda komunitní posty, ty jsou pochopitelně všechny veřejný, tam není jako ani snad důvod to nějak skrývat. Co se příběhu týče, storíčka YouTubeový, to docela na hovno. Co se playlistu týče, tady můžete vidět, že playlisty, které používám, tak jsou všechny veřejný a pak jeden, který mám soukromý, tak je z DaVinci Resolve a to jsou čistě tutoriály na stříhání videí, jak být lepší, jak udělat různý efekty, jak udělat různý transitiony. Prostě se na tom učím. Další extrémně zajímavou záložkou jsou pochopitelně analýzy. Jak můžete totiž vidět, mě tady teďka YouTube pogratuloval a napsali mi jen tak dál, váš kanál dosáhl za posledních 28 dní o 396% více zhlédnutí než obvykle. Přesně tuhle statistiku jsem četl kamarádovi a on mi na to řekl, no to víš Honzo, no, když děláš jako takhle od nuly, tak pak ty čísla jako skáčou rychle. Tohle jsou přesně ty YouTube comebacky, ale přesně jak mi píšete všichni do komentářů, tady ten už je jako na furt, já už vás nikdy neopustím. Děti moje. Jednotlivý statistiky tady můžete taky krásně proklikat, tudíž já se tady teďka můžu podívat, v jaký den jsem měl přesně kolik zhlédnutí. V den nebo respektive den po vydání MrBeast videa vás přišlo na kanál 300, což je úplně neskutečný. Já jsem hrozně rád, že jste se vrátili na kanál. A že spousta z vás mi do dneška píše, hele, já jsem
tě neviděl teďka 2-3 roky, vůbec jsem nevěděl, co děláš, podíval jsem se na tvůj channel, děláš v pohodě tvorbu, děláš super content. Konečně se to dá sledovat, protože jsem vyspěl a jsem zpátky. A za takový komentář jsem úplně nejradši, přátelé. Pokud jste na kanále teďka po letech zpátky, já vás moc vítám, těšte se, bude to ještě jízda. Mám pro vás spoustu úžasného kontentu, který si užijete, stejně tak, jako jste si ho užívali před lety. Dále taky kanály, které sledují vaše publikum, tak z nějakého důvodu mám nejvíc společných odběratelů s Housem. To je překvapivý, upřímně bych to nečekal. John Mariánek na druhém místě, obsah, který sleduje moje publikum. Cože? Čech versus nejdražší auto na světě, tak tohle vy sledujete. To fakt tolik z vás sleduje Roblox. Nedám za to ruku do ohně, ani to tady slavnostně neodpřísáhnu, ale Roblox na mém kanále asi fakt neuvidíte, přátelé. Já na to nějak asi úplně nejsem. Údajně je vám nejvíc mezi 18 a 24 rokama, což je mega bullshit, že jo, to víme. Věc, kvůli který jste přišli, věc, která vás nejvíc ze všeho zajímá, prachy. Pojďme na to. Pojďme se podívat do záložky tržby, kde, jak můžete teda vidět ještě jednou za posledních 28 dní 6300 korun. Jak říkám, to ratio k těm views je krásný. Pokud by se mi teďka podařilo vytáhnout kanál opět na třeba 1 000 000, 2 000 000 zhlédnutí měsíčně, co jsem mýval ve svém píku, tak by to bylo krásný. Z toho by se žilo samozřejmě úplně parádně. Já ani ostatní youtubeři, troufám si říct, že úplně všichni youtubeři, který vy sledujete, nejsme závislí na jednom zdroji příjmu. Těch zdrojů příjmu je víc a mezi další zdroje příjmu patří mezi ty nejčastější prodej merče, jakýkoliv oblečení a pak samozřejmě spolupráce. Pak tam může být ještě super chat, můžou tam být ještě streamy na Twitchi, můžou tam být ještě nějaký subscription platformy, Patreon, Hero Hero a takovýhle věci. Tudíž opravdu existují youtubeři, kteří mají třeba i 5-6 různých druhů příjmů. Nebo jsou youtubeři, kteří mají třeba 3 kanály. Jako první člověk, který mě třeba napadl jako takový hodně zajímavý příklad, je Ment, protože ten mimo toho, že má samozřejmě ještě spoustu externích příjmů, o kterých my jako vůbec nevíme, tak má 4 youtubeový kanály. Má Menta, Men's Garage, Mám hlad, ten kanál o jídle, a potom čtvrtý kanál, který je teďka nedávno založený, Honza Hrouda, a tam teďka rozjíždí GTAčko, nebo respektive nějaký další druh jako gameplay videí, což znamená, že to máte hnedka najednou 4 různý kanály, ze kterých je jako příjem. Tudíž, kdyby byl youtuber závislý jenom na tom jednom příjmu, který se takhle nachází v tom studiu, tak by to bylo opravdu, opravdu na hovno. Krásná věc, já když tady teďka tohle z toho rozkliknu. Jak můžete vidět, je to členství. Já mám na kanále členství zapnutý, jak můžete vidět, tak mám v tuhle chvíli 4 členy, jsou to strašně OG lidi, já vám to ukážu. To je třeba strašně zajímavá věc, já jsem si jistý, že spousta z vás vůbec neví, jak tohle funguje, pojďme se na to podívat, jenom takhle ve zkratce. Jak můžete vidět, mám v tuhle chvíli 4 členy, z toho jeden se přidal před 6 dnama, takže Italo Block Strike, já tě strašně moc zdravím, děkuji ti, že jsi zapnul členství. Pyro Vesničani, je tady Tigrar, Tignare, strašně moc tě zdravím, a je tady Jan Kopřivánský. Já doufám, že nevadí, že jsem to takhle přečetl, doufám, že mě teďka třeba nebudete chtít zavřít za nějaký GDPR, ale předpokládám, že když jsou tady borci, co si 40 měsíců předplácejí členství Ogiho, tak prostě ty budou rádi, že je tady pozdravím. Jak můžete vidět, když si rozkliknete členství, tak tady na vás vyskočí video, kde je mi třeba 8. Tady jsem se možná ještě reálně počurával a jo, to video bych chtělo trošku update. Jak můžete vidět, z jednoho členství já mám 45 korun a vzhledem k tomu, že mám členy 4 na kanále, 45x 4 to je 180 korun. A jak můžete vidět, tak čistý příjem z tohohle členství je 119 korun. Z čehož vyplývá, že YouTube si bere z každého člena, z každého členství, který si zaplatíte, krásných 30%. Ne, není to krásný, je to docela nahovno. Anyway, mimo toho, že u mě členové na kanále dostanou tyhle speciální emoji, který pak můžou používat v komentářích a dostanou vedle svýho jména takovýhle krásný badge, tak ještě taky jsou takhle úžasně zvýrazněný. A jak můžete vidět, tak zrovna Italo Blockstrike mi před 5 dny napsal komentář, koupil jsem si člena, máš fakt dobrou tvorbu. Já mu hrozně moc děkuju, rovnou mu tam hodím srdíčko, hodím mu tam i paleček hore. A je prostě strašně skvělý, že komentáře od členů takhle úžasně vyčnívají a jsou pak taky krásně vidět v té koment sekci. Tudíž, pokud vás moje současná tvorba baví a chtěli byste se trošičku zviditelnit před ostatníma, můžete to členství samozřejmě zvážit, ale jenom tady tak do prázdna nadhodím, že se chystá nová kolekce merče a bude to úplně něco jiného, než jste byli zvyklí, a bude to strašná pecka, já se na to strašně těším. Co vás ale samozřejmě zajímá, je nejziskovější obsah. Teďka tahle statistika, kterou ukážu úplně na konci, je ta nejtajnější, je to ta statistika, kterou vám nikdy žádný youtuber nechce ukázat. Ale já to mám úplně na párku. Já vám ukážu úplně cokoliv tady z těch statistik, mě to je fakt úplně šumák. Chápu, že pokud se prostě youtuber dostane do situace, kdy opravdu youtuber je schopný si vydělat prostě stovky tisíc měsíčně, tak se mu o tom nechce mluvit úplně otevřeně, protože na to ta veřejnost není často ready. Obzvlášť troufám si říct starší lidi, kteří opravdu celý život pracovali poctivou prací, potili prostě v těch pracích během těch let nejenom pot, ale i krev, tak samozřejmě chápu, že je pro ně těžký se vlastně zžít s tím, že nějaký mladý debílek, který tady prostě točí třeba jenom
reakční videa, je schopný si vydělat stovky tisíc měsíčně. Ale taková je holt realita. Každá generace má prostě takovouhle tu svoji strhlinku, kam se generace můžou jako dostat a vydělat tam obrovský peníze. A YouTube je, nebo minimálně byl určitě jednou z nich. Tudíž, jak se můžete podívat, MrBeast video samo o sobě, který teda má těch tuhle chvíli zpeněžených z přehrání, tak je tady 55 300. A z těch 55 000 zpeněžených přehrání je, přátelé, 2174 korun. Což je to asi v pohodě, kdyby tohle video reálně získalo 200 000 views, tak se tady hned bavíme o 8 000 korunách, což je krásný za jedno video. Bohužel na ty videa nekouká 200 000 z vás. Pokud jste samozřejmě neviděli nějaký videa, o kterých se tady dneska bavíme, tak se na ně určitě podívejte, já budu jenom rád. No a teďka, přátelé, už to nemá cenu dál zdržovat. Teďka jediný, co mi tady stačí udělat, je změnit z posledních 28 dnů na od začátku. To tady ukáže nejenom celkovou částku, kterou jsem si kdy YouTubováním jenom čistě z YouTube vydělal. Tady, přátelé, já se přiznám, že sám vůbec nevím, jaká částka tady bude, ale nebude to taková raketa, jaká si myslíte. Nebudou to reálně vůbec řádky milionů, nic takového. Od začátku mýho YouTubování a že dělám YouTube 10 let, se tady bavíme o 500 000 korun, což zcela reálně vám říkám. Já, teď ukamenujte mě, fakt mě ukamenujte. Ale 500 000 korun, vzhledem k tomu, že jsem si nastavil tady ty čísla, tady ty metriky od roku 2012, je fakt úplný hovno. Když si to opravdu rozdělíte, tak samozřejmě bavíme se tady o nějakých penězích až od roku 2019, takže jsou to peníze za, no dobrý, za posledních 4 roky. Jestliže má rok 12 měsíců, my se tady bavíme o 4 letech, což je 48 měsíců, tak si rozdělíme 500 000 korun děleno 48, vychází to na 10 000 korun měsíčně. Což, ježišmarja, to jsou úplně krásný penízky, že jo, vzhledem k tomu ještě, že jsem dlouho nebyl aktivní. Ale nejsou to opravdu takový rakety, jako si spousta lidí myslí. Jo, ten čistý YouTubeový příjem proto přesně z tohohle důvodu bývá právě takhle nižší. Každopádně, nejvýdělečnější video, který jsem kdy na kanál natočil, budou tady samozřejmě jenom Brawl Stars, to je úplně jasný. Padnul mi Spike z Mega Chest, oferka update Brawl Stars český díl 7. Takže 7. díl Brawl Stars se stal oficiálně nejvýdělečnějším videem u mě na kanále. Když se teda podíváme na to video, tak má 600 000 zhlédnutí, což je... To je prostě krásný. A je to teda 13-minutový video, ve kterém ještě vám ukážu jeden insight, který spousta z vás nezná a vůbec nebude znát. Podíváme se do editoru, protože v editoru jsou právě vidět reklamy. Tadyhle je jedna čárka, jak můžete vidět, tak každá tato čárka je reklama, kterou si youtuber může manuálně vložit do toho videa. Jak můžete vidět, já jsem si do tohohle videa vložil 5 reklam, což je na 13 minut. Si říkáte hrozně moc, ale oni se nezobrazují. Většinou se zobrazí jedna, maximálně dvě v průběhu toho videa. Občas ještě zahraje nějaká před tím videem. Ten youtuber se tam nasází a byl by rád, kdyby tam ta reklama vyskočila, ale absolutně tak nefunguje. Hodím si tady reklamní přestávky, jak můžete vidět, je jich tady teda 5 a já udělám šup, šup. A udělám šup a další reklama a další reklama a další reklama a další reklama. A prakticky, kdybych chtěl, tak si sem po to video můžu naházet teďka 70 reklam, ale jak říkám, opravdu by vyskočily 2, 3, víc asi ani ne v těch 13 minutách. YouTube to prostě limituje, což je dobře. Druhý, třetí, čtvrtý, samozřejmě všechny tyhle ty videa, všechny ty nejvýdělečnější videa jsou Brawl Stars videa, takže tady se ty částky opravdu pohybují v té top 20 od těch 5 do těch 11 000 korun za video, což je úplně super. Jak taky můžete vidět, od začátku mýho YouTubeování jste se vy jako fanoušci, jako členové tohohle kanálu už složili dohromady na 28 580 korun. Ten důvod je ale takovej, že jeden čas jsem opravdu pušoval členství a když jsem to členství pušoval, tak jsem opravdu měl na kanále třeba 200 členů, pro který jsem ale opravdu jako dělal videa, dělal jsem pro ně speciální streamy a taky jsem s nima třeba hrál Brawl Stars. Jo, to byla taková fakt jenom chvilková záležitost, nějaký penízky, nějaký koruny to hodilo, ale já jsem byl vždycky v tomhle tom opravdu zásadový. To zase musím dát jako ruku na srdce. A pro mě bylo vždycky zásadou splnit všechno, co to členství obsahovalo. A já bych vám tady teďka s flekou jmenoval tolik youtuberů, kteří vám tam naslibují hory doly v tom členství a pak se na vás vyserou v moment, kdy jim tam ten subscribe dáte. U mě to tak nebylo. Já jsem prostě plnil opravdu všechno do posledního puntíčku a když jsem cítil, že už to třeba časově nezvládám plnit, jako byly ty hry s váma, nebo přepisovat všechny ty vaše jména na tu endkartu, kde se děkuje všem členům, tak prostě jsem se už pak dostal do fáze, kdy už jsem cítil, že to nestíhám, všechny ty sliby. A nebylo by to o tom, že jste všichni odešli a zbyli tam prostě 4 lidi. Já jsem to členství změnil a ty úrovně, které tam byly, jsem prostě zrušil. A vám všem se vrátili peníze potom. Tudíž takhle jsem k tomu vždycky já přistupoval v průběhu let. No a tohle z toho by, přátelé, bylo asi teda z těch statistik všechno. Pokud se vám video líbilo, dozvěděli jste se něco nového, něco zajímavého, rozhodně kopněte mi tam like, přilažte mi odběr. Bavili jsme se tady o tom dneska už několikrát. Mě tady vyskočí v těch statistikách. Stejně jako mi vyskočí v těch statistikách, pokud se budete dívat i na moje další videa, anebo pokud se třeba rozhodnete podpořit kanál členstvím. Já vám hrozně moc krát děkuju, že jste se koukali. Tohle bylo zase něco trošku jiného.
ale myslím si, že to na té české scéně opravdu moc lidí ještě neudělalo a já jsem v tomhle ohledu chtěl být transparentní a prostě se ne pochlubit, ale ukázat vám takovýhle ten inside pohled. Tak jo, ode mě to na všechno, já se poroučím, mějte se krásně, mějte krásný zbytek dne a ahoj.